Vy na Twitteru se poměrně ostře vyjadřujete k té současné situaci na Ukrajině i vůči ruskému režimu, ale i ruským sportovcům den po invazi. 25. února jste napsal, ruská národní mužstva, všechny ruské kluby a všichni ruští sportovci by měli být vyloučeni ze všech soutěžích v zemích NATO a EU. Je mi velmi líto některých ruských sportovců, kteří odsuzují šíleného zločince Putina a jeho ruskou agresi na Ukrajině, avšak považují to nyní za nutné. Například NHL to ale zatím neudělala, že by vyloučila všechny ruské hráče. Považujete to za chybu? Neudělala to NHL, neudělala to světová tenisová organizace, myslím, že ani cyklistická a tak dále. Ano, považuji to za velkou chybu a vysvětlím, proč. Já jsem Gary Batmanovi psal, já nevím, týden po invazi, tak jsme si měli pár mailů. Šéfovi NHL. Nebo NL, Gary Lime, Batman je šéf, je, je šéf NHL. Je, jasně. E, já, Takhle, já sportovce, já jsem rád, že byli vyřazen národní týmy, snad všechny, nevím, jestli všechny národní týmy, tak to je jako důležitý krok, ale není nic lepšího být sportovcem, ruským sportovcem kdekoliv, být jakýmkoliv sportovcem, pardon, je fantastická reklama pro tu zemi. Když Pastrňák střílí góly, nebudu teďka mluvit o, teda o mistrovství světa, když střílí góly za Boston a vyhraje zápas, tak to je fantastická reklama pro Českou republiku. Jo, mluví se Čech, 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 e, dal góla. Já jsem tam byl, vím, jaká reklama byla Český pivo, ale vím taky, jak třeba Jaromír Jágr, jaká byla reklama pro naši zemi. Český pivo, Václav Havel a my jako hokejisti jsme byli, nevím, jakým pořadí, ale fantastická reklama. Když ti kluci ruský, třeba Zverev řekněme, říkám dobře, Zverev je Rus, že? když má... E, a nebo hokejisti dejme to, abych se nesplet vejméně. Když tenisti tomu, budou reprezentovat na Wimbledonu a ten kluk vyhraje zápas, to si nedově představit, co to je za re reklamu pro ruskou zemi a pro, pro to, co oni dělají. To mi zapomínáte. nejde o to, že ten kluk vydělá milion dolarů nebo pět milion dolarů. To jsou hodně peněz, kterých samozřejmě může financovat válku nepřímo a tak dále. Neříkám, že on to dá na válku, ale ty peníze se nějak dostanou do Ruska, takže to má příjem Rusko. Ale ta reklama. To, to, není milionová reklama, to je miliardová reklama pro tu zemi. Vy si nevíte představit, jak to pomáhá armádě, když takový kluk vyhraje Wimbledon nebo zápas, nebo když Ovečkin střelí dva góly. Jaká je hrdost na to Rusko, co dělají? Jak to pomůže té zemi, té továrně nebo v tom životě, ve výrobním procesu, já mi jsou to v slova, vypadá to legračně, ale je to tak a ty lidi si neuvědomují, že to je ta největší reklama, kterou můžete dát pro ten národ. A my, nebo NHL teda, nebo tenisová federace umožňuje ruským sportovcům dělat takovouhle reklamu těm válečným zločinům. A to je ten největší problém. Ne ty peníze, co si vydělávají, nějakých 10 milionů dolarů, pro nás fantastický peníze, ale to je, to je zanedbatelná, jest, ale ta reklama, to je to nejhorší, co my jim věnujeme a ty lidi si to neuvědomují. A když tady například začátkem září bude zápas NHL, San Jose Sharks versus National Predators, tak pokud vy byste byl šéfem svazu a přijeli sem i ruští hráči, tak vy byste se tomu snažil nějak zabránit, zamezit? Já, já jsem taky na to psal na tohle téma na Twitteru. No, uh, jako v svazu už budu mít trošičku jiný priority, nebo jiný priority budu muset řešit jiné věci v první řadě. Ale to jsem taky psal na Twitter, že udělám všechno pro to, aby ruskí sportovci tady... Samozřejmě teďka to nemůžu chtít po vládě všechno. Jako šéf hokeje, po nich potřebu hlavně, aby pomohli překlenout ten rok, co se týče těch energií. Ale Určitě se zmíním o tom, že by ruští sportovci tady, tím by nemělo být umožněno sem přijet do téhle republiky, ale neměl by tady dělat tu reklamu. No, o tom jsem přesvědčen, že to je to nejhorší, co může být a mnozí lidi si to neuvědomují. Ta reklama nejde o to, že oni hrajou. Já jim to přeju, já chci, aby hráli. Já těm klukům a holkám, fandím, já jim fandím v zásadě, ať jdou a hrajou, a dělají ten sport, ať běhají, ať si hrajou hokej, ale nemůžou dělat reklamu, to znamená, aby my jsme je přijali jako jedni z nás, když nás tady vraždí. Ne nás, ale našeho spojence. A řekněme, zase umřel dneska další sportovec vynikající na Ukrajině, který bránil svoji zemi. A ti kluci a holky si hrajou v klidu tenis, pinkají si tam, vydělávají miliony, ale hlavně dělají reklamu svých zemi, zatímco jiní sportovci díky té armádě, té těch ruských sportovců umírají. A to je ten hlavní problém. Vaše slova. Každý dospělý člověk v Evropě dobře ví, že Putin je šílený zabiják a Rusko vede válku proti svobodné zemi a jejím lidem. NHL musí okamžitě přerušit smlouvy všem ruským hráčům. Každý sportovec reprezentuje nejen sebe a svůj klub, ale i svou zemi a její hodnoty a činy. Neznamená to ale, že v takovém případě budou vlastně poznamenání i ti hráči, kteří třeba s tím režimem nesouhlasí a odsuzují je. a že by vlastně stejnou optikou se máte, FNAL máte, máte, mohli dívat napr máte na hráče pravdu, třeba a ze Sovětského svazu. A já je hrozně lituju. Já je hrozně lituju ty kluky ruský, i ty holky. Já je lituju ty sportovce. Ale pánové, teda pardon, že to řeknu, co je víc? Lidský život, anebo nějakých 10 milionů dolarů, který ten kluk ztratí, nebo že může hrát. Hergot, Řekněme si na rovinu, že tady jde o lidský životy a žádná hra, ta nejkrásnější na světě, nenahradí ty mrtvý na, na Ukrajině.